Zvířecí záchranáři v těchto dnech postupně vypouštějí netopíry do přírody. Novým domovem se pro ně stane park Stromovka, kde budou mít dobré podmínky. Pražané tak mají jedinečnou možnost vidět tyto malé tvory z bezprostřední blízkosti a zároveň se o nich něco dozvědět. Kdybyste našli někdy netopíra ve dne, někde raz po zemi, tak je to určitě netopír, který potřebuje pomoc. Jo? Stává se to někdy, když jsou třeba vysílený. Dvousečlenná kolonie netopíru byla objevena ve větrací šachtě cílového domu v Libni při rekonstrukci jednoho z bytů. Probourali se zdí do odvětrávací šachty domu a zjistili, že tam mají netopíry. Původně říkali, že jich je tam 10, ale když jsme přijeli, tak jich tam bylo 199. Nakrmit celou kolonii těchto hladových tvorů není vůbec jednoduché. A nakrmit jednoho netopíra trvá 20 minut, ale nakrmit 200 netopírů trvá mnoho hodin každý den. Vidět netopíry, jak se probouzejí ze zimního spánku a připravují na let, si nenechali ujít ani Pražané. Pro některé z nich to bylo zcela poprvé. No, jsem takhle u toho poprvé, nesetkávám se s tím často a je to zajímavý. Vypadá to skoro jak myš s křídlama. A mysleli jsme, že to bude jako oblak netopíru, který se vznese, takže mě hlavně vlastně překvapilo to, že ty netopíři, jako, a přitom je to logický, přes den spějí a v noci jsou vzhůru. Teďka mě zkoumává terén, co před ním je, to pomocí ty echolokace a nahřívá se, aby měl dostatek vlastně energie pro vzlet. Zájemci si také mohli vyzkoušet, jaké to je vypouštět netopíry. Potom vám takhle odletí z ruky, tak je to nádhera. Přestože tato zima nebyla pro netopíry nijak příznivá, záchranářům se podařilo zachránit většinu z nich. Teď už jsou tito zimní spáči z nejhoršího venku a po zbytek roku si musí už poradit sami. David Vilček, Televize Praha.